Ahoj přátelé, vítejte u dnešního speciálního dílu AgroZet od A do Z, který se bude věnovat lesu a tím pádem si na své přijdou všechny pařizové hlídky, nedořezové hlídky, směrové hlídky, pilčické hlídky. A já si dneska vyzkouším práci plčíka, takže veškeré připomínky půjdou na moji hlavu. A jelikož jsem nezahálel a již jsem začal, tak si po sobě srovnám tady k tyhle špačky, páč jsem se nevohnul. A určitě si pamatujete z 23. dílu tohohle mazlíka. K tomu se vrátíme, koukneme se, jak se osvědčil, ale přibyl mu mladší bráška, ten je přede mnou, a za ním vyvážečka a tý se dneska zavěnujeme asi nejvíce. Pojďme do toho. Vymezlená úprava na John Deere od nás, k tej se vrátíme a skonfrontujeme se starším provedením, ale v tuhle chvíli se nám jedná tady o toho krpana, o tu vyvážečku, která je v tom daná. A už fotky na Facebooku vzbudily kontroverze a spousta chytrých lidí se k tomu vyjadřovalo. Tak si pojďme ty věci vysvětlit a trošku si tomu dát na pravou míru, co a jak. A začneme rovnou tím, že tady sedím na plošince, kde se ovládá ruka. Ale to není jediná možnost. Samozřejmě, dálkový. To není vůbec žádný problém. Vždycky si to člověk může vybrat, jestli to bude ovládat z traktoru, z plošinky, nebo bude stát úplně bokem, záleží na podmínkách. Pode mnou připojení a pohon na čerpadlo. Další místo, o kterém se hodně diskutovalo, jde to dát jinam, samozřejmě. Ale jde o požadavcích a tady v tom případě ta vyvážička bude převážně jezdit po tom, co je pode mnou, to znamená ten makadam. Takže není úplně třeba měnit tu pozici, zatím je to nechaný takhle, je to plně dostačující. Ale co je výhoda toho čerpadla, který tam je, tak je obrovská výkonnost hydrauliky. Ono i tady k přepínání na tom dálkovém, to se mi obrovsky líbí. Rychlost reakce od velkého zajíce, malého zajíce, velký šnek a malej šnek. A ten malej šnek, já jsem pak zvědavý, to si chci vyzkoušet, jak moc pomalu to půjde, jestli i mě to půjde ovládat, protože samozřejmě nemám v ruce joystick, neznám to. Takže pro mě to zpomalit těch funkcí bude naprosto perfektní a chci si ho vyzkoušet. Jiná kruka tady 8,6 metrů, to znamená s kleštěma 9,2 a ta konstrukce, která tam je, tak není to tady lámaný přes 4 klouby, je tady k teleskopický rameno. Je to pak znát, když ta vyvážička přejíždí, tak už těma zlomama, který by vznikaly, tak nechytáme, je to krásně plochý. Ale tenhle ten dosah s jednoduchostí toho zlomu, tak mně se to obrovsky líbí. Je to systém, který se teďka začíná hodně ukazovat na vícero mašinách i na stavebních vlastně to samý. Prostě dneska teleskop, nelámat to. A další zajímavá výbava na té ruce, která je, tak je to ten navijáček. S tím navijákem my si popotáhneme to, co máme mimo dosah. Těch 9 metrů je sakra dost, ale pak ta situace, která se může objevit, to znamená, že mě tam budou zbývat 1-2 špalky, mám to odbačkorovávat, mám přejíždět, dítě to výrazně snaží si popotáhnout, můžu si pohnout z míst, kde je to hodně problematický. Nevím teďka, jestli si pamatuju přesně, je tam něco kolem 50 metrů lana. Takže tam si šáhnu, když mi to spadne někam do potoka, krásně si přiblížím a s kombinací s tou rukou naložím. Úplně super.
Tenhle ten diagram pro všechny škarohlídy, což je vlastně ten teleskop unese. Ve 3 metrech, 2 tuny, 50 kilo k tomu, budete vidět na těch záběrech, my tady budeme dělat bomby dneska. Proto jsem si chtěl vyzkoušet pilčíka, chtěl jsem si to vyzkoušet, ořezat. 4 metry, 1550 kilo, v 5 metrech, 1200. A na plný výsuv tam máme 700 kilo, ale jistě, že to není o tom, že s plným výsuvem chci zvednout celou tu bombu, chytím, přitáhnu a pak teprve si bafnu naplno a dávám ji na tu ložnou plochu. To dá rozum. Ty vyvážeč se vzadu, asi standardy, že jo? To je všechno to, co známe. Natáčecí oje, samozřejmě ovládám zevnitř. Klanice, které jsou otoční, které si můžu přehazovat zleva doprava, můžu si rozšiřovat. Hřebeny, aby mi neujížděl matroš, v tomto případě napřání pohon jedné nápravy hydraulikou. Tam je pěkný to ovládání zevnitř, to se mi docela líbí, protože když to vemu technicky, tak je vždycky problém, jakým způsobem synchronizovat rychlost traktoru a rychlost vyvážičky. Tady je to udělané poměrně hezky. A tady k vzadu můžeme si vysunout ještě přídavný díl. A taková ta kravinka, která se mi vždycky obrovsky líbí, tak jsou tyhle ty světla, které jsou schované tak, abych to neojebal v tom terénu, v kterém budu jezdit. No a to, že je to homologovaný, že je to na číslech, o tom ani nemá smysl mluvit, páč, to je to, co potřebujeme. Ovládání nápravy a ruky, tu prioritu vlastně přehazuju tady v kabině a tenhle ten krásný ovladačík. Teďka jsem na ruce a když chci přehodit na nápravy, tak si dám obrázek vyvážičky a už v tuhle chvíli si říkám, jakým směrem chci jet a tady si synchronizuju rychlost. Myslím si, že plná rychlost té hnané nápravy, že tam bylo nějakých 7,5 km za hodinu, což by mělo stačit tady v těch podmínkách. Pak samozřejmě na silnici už s tím blbnout nebudu, tam už to nedává smysl. A co tam bylo dál, bylo to, že si nejenom dopředu přehazuju, ale i při couvání změním směr a i při couvání mi to bude pomáhat. Nevím, jak je to u jiných, ale tady se mi to docela líbilo. Zapřežený máme šestemko, samozřejmě v úpravě do lesa, ROPS, FOPS, všechno to, co potřebujeme, to tam máme. A to šestkový M-ko, proč vlastně? John Deere víme proč, protože má rámovou konstrukci a M-ko, taková ta v vozovkách jednodušší varianta, ale ono už se nám to teďka nám trošku přelejvá zleva doprava, protože sice jsme v M-ku, to znamená v mechanické variantě, ale vidím tady elektrický SCVčka, což na to ovládání je to vždycky lepší, než když tady tahám za páku. Elektrický reverzor, mechanická převodovka, křížová páka na ovládání čeláku, což je super. Připojení USBčka a tak dále, to všechno je jasný, ale co se mi líbí, tak tady prostě neujíždíme tím stylem ovládání na monitoru dotykový. Jsou tady k na boku tyhle ty lentilky, takže když to mám ošahaný a ne když v tom sedím poprvé, tak jednoduchým šáhnutím do boku jsem schopný si příslušný spínač nahmátnout, zmáčknout a ovládat. Na tu intuitivitu, tak je to jednoznačně lepší, než tady mít monitor přes celý sloupek, říkat, že jsme high-tech, a že nejlepší je, když za jízdy na rozbité cestě nebo v lese si tam snažím naladit, jestli chci o stupeň víc nebo míň. Dálkový ovládání máme v tomto případě 2, což má důvod v tom, že naviják máme zvlášť. To je tenhle ten malej, samozřejmě je tam na konci koncáček, takže se to samo vypne a nemusím kontrolovat, co s tím dělám nebo nedělám. A teďka přepnul jsem si na ten hodně slow motion pohyb toho ramene, aby jsem s tím něco nevyvedl, takže budu teďka ovládat to samotné rameno. Myslím si, že to výjíždění, zajíždění, že půjde hodně pomalinku, to není úplně vidět.
ale ostatní pohyby i pro mě jsou úplně ideální, že dokážu si s tím hejbat, aniž bych něco vyvedl. A pojďme si střihnout dnešní soutěž. Bude to opět o nejlepší nápad na další věc, kterou bychom natáčeli. Určitě to musí být pro nás splnitelný, to znamená něco z našeho portfolia. Vrtulníky, letadla by se nám líbily, ale ty zatím neděláme. Vítězný nápad odměníme osobní účastí na natáčení. Vy nezapomeňte sdílet, lajkovat a jdeme dál. Tak takovýhle byl náš den v lese s lesní nástavbou od Agrozetu, s John Deerem, s vyvážičkou Krpan. Lesu zdar, příště u vás ze stroji od nás a opatrujte se.